Chceme zahájit písní a modlitbou, budeme zpívat píseň 235 z našich zpěvníků Svou záchranu v Ježíši Pánu své mám. A na úvodní modlitbě poprosíme bratra, o úvodní modlitbu poprosíme bratra Radima Pasera. Oh.
Náš milující nebeský Otče, v Pánu Ježíši Kristu přicházíme před tebe a děkujeme ti za to, že jsme se zde v tento krásný a svatý sobotní den mohli společně setkat. Pane Ježíši, chceme ti poděkovat za to, že ty ve svém slově si zaslíbil, že až tady bude doba konce, takže ty tady budeš mít svůj lid, který bude zachovávat všechna tvá přikázání a bude obdařen i darem proroctví. A děkujeme ti za to, že právě skrze tento dar se smíme dozvídat o tom, že tvé dílo bude dokončeno skrze laiky a mladé lidi. A já tě chci moc prosit za to, aby každý z nás měl v srdci tu touhu, kterou ty budeš probouzet den co den, aby tvé dílo mohlo být dokončeno, aby ve tvém království mohlo být co nejvíce lidí. A tak prosím tě, požehnej i tomuto shromáždění, abychom toto měli stále na svém srdci, aby se to stalo životním stylem až do té doby, než ty se znovu vrátíš. A za to ti děkujeme v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Říká se, že vděčnosti není nikdy dost a my chceme začít jedním poděkováním a proto tady nejsem sám, ale je se mnou zde bratr Šťovíček, který má pro vás poděkování. Rád bych vám řekl několik slov o stolečkové evangelizaci. První poděkování patří samozřejmě Pánu Bohu za to, že vede své dílo a že koná i skrze nás a za to jsem mu nesmírně vděčný. Loni jsme tady hovořili o stolečkové evangelizaci, hovořili jsme taky o knihobudkách a o tom, že je potřeba ty knihy šířit jako listy na podzim. A to poděkování patří všem, kteří slyšeli to pozvání, ať už jako pracovníci a vyrazili do terénu mezi lidi na různé trhy, náměstí, do různých oblastí naší země. Těch lidí, kteří berou knížky od bratra Galeho, je nějakých 250, možná i víc, a doplňují knihovničky, doplňují knihobudky, či chodí se stolkem na trhy a na podloubí a do jiných zákoutí měst. Vám patří velký dík za to, že už rok vlastně ty knihy, naprostá většina knih je zdarma. A díky tomu vlastně mnoho lidí se do té práce zapojilo a celkový výsledek za tento rok je, že jsme s Boží pomocí a díky tomu, že jste knihy zasponzorovali, rozšířili v podstatě už 100 000 kusů literatury a téměř 15 000 kusů DVDček. Nepočítaje mnoho dalších letáků, internetových záložek a dalších materiálů, které jsou k dispozici, jako jsou korespondenční kurzy, letáčky, Glow a podobně. Dokážete si představit, co to je 100 000 kusů knih? To je úžasný. Ale my máme 10 milionů lidí tady v České republice. Takže bychom potřebovali, aby se nám to zase posunulo dál, aby těch lidí se zapojilo víc, aby literatura dál byla zdarma a aby jsme mohli s lidmi nejenom jim nabízet literaturu a DVDčka, ale i vést s nimi rozhovory a navazovat přátelství. A jakože takových různých přátelství a kontaktů máme taky dost té práce. Některé zkušenosti byly už v časopisu Advent, jenom bych zmínil, nedávno mě jeden 11-letý kluk přišel a říká: pane, tuhle knihu už mám, ukazuje na touhu věku, čteme ji doma s maminkou na střídačku. Vždycky já přečtu jednu stránku a pak maminka přečte stránku a pak zase já a takhle čteme. No není to nádhera? Potom přišel pán a říká: četl jsem knihu Bůh před soudem, vynikající, naprosto úžasný, a vzal si velkou naději. Nebo když přijde paní a chce přírodní léčby pro sebe, pro známé, pro další. A potom vlastně děti tam berou duchovní knihy a ona říká: proč tady máte duchovní knihy, k čemu to je? A taky to vysvětluju, vyprávím o Ježíši Kristu. A kdybyste viděli ty její oči, jak se na mě dívá, jak vlastně poslouchá a hltá každé slovo. A měli jsme čtvrthodinovou rozpravu, možná by to trvalo ještě díl, ale přichází jiní lidé, oni spěchají. A říkám si, ta paní je vlastně na kraji Božího království. Jenom vstoupit.
A tak jsem ji pozval. Má literaturu a třeba se zase příště u stolečku potkáme. Chtěl bych vás tedy znovu poprosit, kdybyste mohli zase podpořit finančně i stolečkovou evangelizaci, tedy dotisky knih a literatury, což organizuje bratr Pavel Gale, ale také lidi ve svém okolí, ve svých sborech, známé, přátelé, aby se nebáli, aby vzali stoleček a vyrazili s knihama tam, kde ještě nikdo nechodí a mohli nabízet tu úžasnou zprávu o spasení v Ježíši Kristu. Děkujeme vám všem. A my budeme v tom děkování pokračovat, protože máme před sebou vyhlášení sbírky na projekty. Já bych chtěl poprosit, aby přišel bratr Dalibor Cichý, hospodář, a také bratr Milan Bendl. Ještě někdo má přijít, ale nezaslechl jsem kdo. Předseda Unie Mikuláš Pavlík. Taky, já se omlouvám. A rád tě sem zvu. Jsem naplněn radostí za vaše štědrá srdce, protože po součtu se objevila částka 1 471 517 korun. Takže všechny projekty budou v plné výši uspokojeny. No a mně nezbývá nic jiného, než poděkovat vám, poděkovat Bohu za vaše dary, kéž Pán Bůh všechny darce bohatě odmění, a s bratrem Pavlíkem bychom poděkovali za tyto dary. Náš láskavý nebeský Otče, jsme tu na tomto místě jako tvoje děti, jako tí, ktorí sú ti vďační práve dnes, v deň soboty, pri pomyslení na tvoje úžasné stvoriteľské a vykupiteľské dielo, ako sa staráš o tento svet, ako si ho úžasne stvoril, ako nám dávaš všetko to, čo potrebujeme k plnému životu. Ďakujem ti, Pane, aj za tvoju štedrosť, že nám dávaš, Pane, viac, než potrebujeme, že nám dávaš viac, než si zaslúžime. A ja ti ďakujem, Pane, aj za ten výsledok zbierky, ktorej obnos sme práve počuli. A ďakujeme, Pane, za všetkých tých, ktorí boli ochotní prispieť, ktorí boli ochotní podporiť toto tvoje dielo. Pane, chceme ťa prosiť, aby tie projekty splnili svoj účel, aby pomohli zvestovať tvoje kráľovstvo, aby pomohli priviesť ďalších ľudí k tomu uvedomeniu, Pane, kto si, aby možno cez tie rôzne misijné akcie, cez stretnutia s ľuďmi, aby ťa tí, ktorí ťa hľadajú, ktorí majú túžbu po tebe, aby ťa mohli spoznať a nájsť. A tak ešte raz, Pane, príjmi poďakovanie za tvoju štedrosť, za tvoju láskavú otcovskú ruku a požehnaj, Pane, všetko to, čo sa bude realizovať v tom ďalšom období. Požehnaj, Pane, tých, ktorí tie projekty pripravili, požehnaj, Pane, všetkých tých, ktorí budú do nich akýmkoľvek spôsobom zahrnutí, a nech je vo všetkom oslavené tvoje meno. Amen.
Já nejsem sám, je se mnou můj Pán, je dobře znám a má se mnou plán. Až jednou sám budu před ním stát, tak to byla skupina Carneol a já slyším nějaké echo, doufám, že vy to slyšíte dobře. A nás čeká představení dalších projektů, těch projektů, na které jste přispěli. Také dnes, na to nebudu sám, také dnes mi pomůže Tereska Laňková, my se v tom moderování budeme trošku střídat, ale pojďme hned na první projekt, který chceme představit, aby nám bylo doma dobré. Už podle názvu
Víme, že to je projekt slovenský. Vítám bratra Činčalu, který nám řekne, jak pokračují, protože už minule projekt zde představoval loni, tak nás všechny zajímá, jestli vám je stále doma dobré, takže prosím, abys sdělil, jak pokračujete. Děkujem za otázku. Děkujem za hodenú rukavicu, to byla taká na tělo otázka, já radšej prejdem k téme, ale je nám doma dobré, hej? Možno pre někoho také trošku klíše, aby nám bolo doma dobré, ale čím dlhšie to robíme, tak zistujeme, že pre mnohých to je nenaplnená túžba alebo nedosiahnutý cieľ. A tak sme vďační, že nejakým spôsobom sme k tomuto projektu dospeli až do tej doby, že je tento rok asi 8 rokov, čo to robíme. My sme ten projekt nezaložili. Ten projekt bol založený už pred 2000 rokmi a jeho zakladateľ povedal, ja som prišiel, aby ste mali život, aby ste toho života mali hojne a v plnosti. Ja som dobrý pastier a ten pastier a dobrý pastier kladie svoj život za ovce. Ale potom ešte prichádza zlodej, ktorý prichádza, aby kradol, zabíjal a ničil. Asi by bolo nosenie dreva do lesa rozprávať o číslach, v akom stave dnes je rodina, ale my sme sa na tú rodinu nejak zamerali a tak tento, zase mi ten prezenter nejde. Ide. Už to berem osobne, minulý rok to nešlo tiež. Takže robíme také konferencie o rodine, robíme víkendy pre rodiny s deťmi, zimné tábory a snažíme sa, aby to nebolo len o výletoch, ale aby to malo nejakú duchovnú náplň, aby to malo nejakú výchovnú náplň a tak nám tam chodia. Už ti to ide. Ale mne to nejde, pozri. Tak mi povedz, čo mám stlačiť, aby to išlo. Alebo to nejde. Nejde to. Sorry. Asi som to nejako. No, takže, že by predsa? Ďakujem. Dobre, ešte. Necháme to tak. Asi to budeme muset Môžete nechať to preklikať. Na tvém, nebo to možná niekto bude preklikávať a skús to nejak komentovať rýchlosti. Ale môžete to preklikávať, ja sa nebudem to držať, lebo je tam veľa tých fotiek. Sú to rôzne víkendy a zamerané na výchovu a prichádza nám tam spústa ľudí. Takou našou najkrajšou akciou na konci roka je jesenná rodinná víkendovka, ktorú robíme už po 6. rok s Mojmírom Voráčom. A prichádza nám tam už po druhý rok cez 220 ľudí, asi 75 rodín, z toho väčšia polovica sú ľudia mimo cirkev, z čoho máme veľkú radosť. A to, čo je najkrajšie, že tí ľudia prichádzajú a volajú si svojich priateľov. A tak mi to niekedy príde ako tá samarská žena, ktorá odbehla do mesta a zavolala svojich priateľov, že niečo sa deje, čo je zaujímavé. Tí ľudia, mnohí sú na začiatku cesty, oni vnímajú, že v živote prežívajú negatívne veci vo vzťahoch, v rodinách, v manželstve, ale nevedia to pomenovať, nevedia to uchopiť, v Boha neveria, premýšľajú nad tým a my vytvárame nejaké také prostredie s Božou pomocou a s ľuďmi, ktorí ochotne pomáhajú, kde sa tí ľudia zoznámujú s tým, že vlastne ten duchovný rozmer nášho života, pokiaľ nie je naplnený, tak nemôžeme prežívať tú plnosť života. A vtedy prichádza ten nepriateľ, ktorý dráncuje naše rodiny. Ak by niekto mal záujem, sme tam pri stánku, príďte, porozprávame vás, je toho na dlhšie, mám obmedzený čas, ktorý neviem, či už aj nevypršal. A ja tu mám ešte jedného hostia, tak ho poprosím, Daniel, poď. On bol s nami teraz na jeseň, na našej jesennej rodinnej víkendovke a hovoril, že teda nejako to bolo celkom fajn, tak som ho pozval, že by povedal možno, aby to nebolo len odo mňa. Chcem upozorniť, že to není platená reklama. Nie som uplatený.
Chcem vyjadriť len také svoje pocity a ja som si pomyslel, ten názov je taký čudný, to asi čudní ľudia museli, aby nám bolo s nami doma dobre, no tak. A hovorí sa o tom, že mnohokrát, keď stokrát niečo počujete a raz zažijete, tak pochopíte, že to nie je to isté. A to sa stalo aj mne, že som sa dostal na tú akciu takým spôsobom, že okolnosti tomu boli tak naklonené a dostal som sa na tú akciu, že niekto vypadol a s manželkou a bol som tam prvý večer, druhý večer a zažil som úžasné chvíle s týmito úžasnými rodinami. Stretol som tam kopu ľudí, ktorých som aj poznal z počutia, z videnia a mohol som s nimi začal sa zdieľať, rozprávať a pochopil som, že táto akcia, ktorú vedú títo manželia Činčarovi, má zmysel a chcem len toľko povedať, že aby ste sa za túto aktivitu a za týchto úžasných manželov modlili, aby táto akcia mala aj ďalšie pokračovanie, ďalšie diely. A uvedomil som si, keď som tam bol a zažíval som to s nimi, tú atmosféru, tie prednášky, ktoré majú zmysel, ktoré nás posúvajú ďalej, tak ma to len uviedlo k tomu, aby som mohol k tomu niečo povedať a ľudovi pomôcť tejto veci, aby sám nebol. Takže ak sa to podarilo, tak som rád. Ďakujem. Ja bych vám chtěl poděkovat. Nemáme tady časomírou, budu muset já být živou časomírou. Jestli máš nějakou závěrečnou větu, výzvu nebo něco, tak řekni. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí na nás modlitebne myslia, ktorí nás podporujú morálne, psychicky veľakrát, finančne, sponzorov a takisto by som chcel poďakovať AESI za dôveru a za to, že podporili tento projekt a takisto, že to má moje manželke, že to môžeme spoločne robiť. Ďakujeme. Takže my taky děkujeme a já hned poprosím bratra starého, aby přišel sem za mnou, projekt generace 50+, práce se seniory. Ta číslovka mě vždycky trošku mate, ale to jsme si už tady v minulosti taky vysvětlovali, tak kdybys mohl sdílet, jak pokračujete, nebo co máš na srdci. Děkuji. Příjemný večer všem v dnešním bohatém programu. Bratr Paser se modlil, že dílo dokončí mladí lidé, ale já jsem nikde nečetl, že ty starší u toho nebudou, tak já věřím, že budou. Tak té generaci 50+, máme 3 pobyty, v květnu Podhajská u vody u Mrtvého moře, červen Sukeňská na horách, v září Luhačovice, 10 roků jsme byli v Poděbradech, Luhačovice to je prodýchání, vzpomněl jsem si na verš, když Bůh vytvořil člověka, políbil ho, vdechl mu dech života, takže potřebujeme dýchání a abychom byli živou duší, tak ten program je také s tou duchovní náplní. Těch 3 pobytů se zúčastňuje kolem 260 lidí. Poprvé jsme měli příležitosti Mezinárodní dne seniorů také sobotní pobožnost v Praze na Smíchově, co mne těší, že ten sbor to vzal za své a přál by si, aby to byla tradice, takže nás to čeká také příští rok. Generace 50+, generace přicházejí, odcházejí, když jedna přijde, už odchází, když jste mladí, tak je to příjemné, těšíte se, že budete starší, ale potom to odcházení je tak, že vlastně ta starší generace připomíná umírání, ale když je to kruh, tak všechno je v pořádku a život je dál. Stále dostávám otázky, proč to není 70+, nebo víc. Jezdí s námi třeba i bratr Gomola, teď už mu je 102 let, a na nás se dívá si jako na mladíky. A není to ale jenom o těch hřbitovech, my nechceme být připomínkou krátkosti času, ale také máme svoje poselství. Měli bychom připomínat určitou disciplínu života, kterou jsme prošli přísloví, abychom spoléhali na Hospodina. Jeden citát z knihy Výchova. Chceme-li dětem a mládeži usnadnit život, naučme je statečně nést tyto těžkosti a břemena životní, projevujme jim sice soucit, ale jen natolik, abychom jich nezbudili sebelítost. Učme je, že tento svět není vojenská přehlídka, ale bitevní pole. Všichni jsou povoláni, aby jako dobří vojáci snášeli své těžkosti. Takže to chceme nést, ale zároveň si chceme odpovídat na svoje otázky. V Luhačovicích
7 otázek Pána Ježíše. A jenom bych nechtěl zapomenout, že na všech těch pobytech je kolem 15-20% přátel. Tady je z Luhačovic právě o těch otázkách. Vidíte, že i bratr Kysilko, který tam sám měl program, má ještě hodně otázek životních. Takže máme hodně nezodpovězených otázek. Klade nám je v každé chvíli Pán Bůh, také lidé, a hledáme odpovědi. Mám málo času, a tak nedokážu vysvětlit to, co bych chtěl. Tak na těch obrázcích takové podobenství. Strom je pro mě něco jako člověk, tak tam možná najdete hodně inspirace. Bydlím poblíž vodního mlýna, asi 100 metrů, a když byly tyto vrby mladé, tak v tom potůčku byly ryby, raci, lidi je chytali, bylo toho plno, nikdo to nekontroloval. Dneska je nad tím čistička, rybku tam nenajdete. Dříve bylo také něco lepší. Když se podíváte na ten strom, tak vás napadne ztracené mládí, už si říkáte, už tady nemá co dělat ten stromek, nějak nepřitahuje, je vetchý. A když se podíváte pak z dálky, tak vidíte, že i na tom stromě je život. Vidíte ty roční výhony a lidi je každý rok ořežou, aby vyráželi znovu. A tak když se dívám na ty stromy, vidíte krzně, vevnitř není skoro nic, říkáte, jak je to vůbec možné, že tam něco nového roste, kde ten strom bere sílu. Já se také nad některými lidmi divím, kde berou sílu stále nové. Jak vypadá krása, to je různé, ale jeden citát říká, že krásný mladý člověk, to je normální, ale krásný starý člověk, to je boží dar. Když budeme spolupracovat s Bohem, můžeme být krásní lidé i ve stáří. A tam na tom stromku vidíte, když se ta větvička nechá dýst důl, tak déle, tak už je na tom odumřelém stromě docela krásný kmen a někdy z těch kořenů vyrůstají skutečně nové stromy. A to, co mě ještě u těch stromů jako je líto, když vrba umírá, tak jsem si všimnul, že většinou v letě ještě udělá výhonky, třeba metrové, a najednou to zaschne. Prostě s tím novým životem nebo se starším životem umírají ti mladé, mladí, a někdy je to tak i s duchovním životem mladých lidí. Generace 50+, poslední dva obrázky, uvědomujeme si, že tady nejsme jenom kvůli sobě, ale se vzájemně potřebujeme všechny generace a nedá se některá dát stranou. Pan Ježíš byl jednotný a říká, já, můj otec, jsme jedno. A Jan 17, slávu, kterou jsi mi dal, dal jsem jim, aby byli jedno, jako my jsme jedno. Přeju si, abychom jako církev byli jedno v modlitbě, abychom byli vytrvalí, abychom byli vdělí a vděční ve vzdávání díků. Takže za generaci 50+ děkuji Bohu i lidem a ASI, protože i díky ASI jsme mohli udělat to setkání na Smíchově. Děkuji vám, že jsme jedna rodina. Děkuji, já bych chtěl poděkovat bratru starému, myslím, že to bylo vyčerpávající a my teďka proložíme to mluvené slovo zase hudebním přednesem a pak budeme pokračovat v dalších projektech. Thank you.
Bychom poděkovat za krásnou píseň a dříve než tady pozvu prvního člověka, který bude představovat svůj projekt, tak bych jenom chtěla vyjádřit vděk za projekty, které tady byly včera prezentovány, které tady byly dneska prezentovány a které ještě budou prezentovány. A věřím, že pro každého z nás to může být určitou inspirací a můžeme mít taky radost z Božího díla. Takže nyní bych už chtěla pozvat prvního v mé části, a to je Robert Žižka, který nám představí projekt Rekondiční pobyty. Roberte, já bych se tě ráda zeptala na otázku, na co by si nás nalákal na rekondiční pobyty? No, já bych... Funguje to? Jo. Jako pro některé lidi překvapivě je to lákadlo moje osoba, to byste neřekli, že? Oni se z nějakého neznámého mě důvodu vracejí jako rádi, přestože tam je takový jaksi polovojenský režim. Někdy z legrace, někdo to kdysi nějak říkal, že to je koncentrační tábor Roberta Žižky s lehčím režimem, ale opak je teda pravdou, jsou to moc krásné týdny, které si společně hezky užijeme, účastní se jich, v současné době děláme 4 pobyty ročně, účastní se jich, v letošním roce jsme měli 146 hostů, v loňském roce 147 hostů, z toho je většina, asi tak 3/4 jsou přátelé, tak čtvrtina adventisté, 3/4 přátelé a my vlastně můžeme svědčit těm hostům o Kristu nejenom slovy, i když je tam také přítomen vždycky s námi kazatel, který otvírá vlastně každé ráno Boží slovo, nebo je tam prostě takové duchovní zamyšlení, ale tím, že se prostě o ně staráme a posloužíme jim v jejich potřebách. Jinak dalo by se taky lákat na personál, třeba Tereska, nevlastní vlastně dcera, vlastně nevlastní dcera s námi taky byla, takže ten personál se obměňuje, je mladý, přitažlivý a velmi výkonný. Dobře, děkuji ti za tvou odpověď. Ještě bych se tě ráda zeptala, vím, že někteří účastníci tam jezdí opakovaně, tak máš nějaké věrné stálice nebo rekordmany? Máme rekordmany, ti lidé už jsou to centrum těch vlastně účastníků nebo z hlediska věkového je okolo už jako předdůchodový věk, takže jsou tam lidé, kteří už jsou teď dneska v důchodu a právě jak už jsou v důchodu a postupuje to stáří, oni už se ani nepamatují, kolikrát tam byli. Někdo prostě říkal asi 20krát, jo, třeba. A ještě jsem chtěl říct, celá tato aktivita začala už to děláme přes 20 let, začalo to v roce 1994, kdy se vrátil Ludo Prikler a Jana Konečná z pobytu ve Spojených státech s myšlenkou, že by bylo dobré i u nás založit takové sanatorium léčby přírodními prostředky nebo prostě nějaké wellness centrum. A provizorně jsme začali dělat tyhle ty rekondiční pobyty s tím, že to je v pronajatých prostorách a pořád byla ta myšlenka, že někde někdo něco postaví a bude to stacionární sanatorium, k čemuž teda stále nedocházelo a my jsme zjistili, že tohle je efektivní služba sama o sobě, i když dneska už je třeba Centrum Zdraví Eden Romana Uhryna, kde rozjíždí ty aktivity ve vlastních prostorách, ale může to paralelně fungovat. Takže nám se to teďka množí v posledních letech, kdy Jana Konečná si dělá svoje pobyty, my pokračujeme v těch našich pobytech, Roman Uhryn dělá další pobyty a budete možná překvapeni, vůbec se nám nezmenšil počet účastníků, vlastně tak Pán Bůh to tak jako namnožuje, i když my jsme se rozešli z toho hnízda Country Lifeu, kde jsme vlastně byli společně. Ještě mám na tebe poslední otázku, jestli chystáš do budoucna něco nového? No, co se týká těch rekondičních pobytů, tak nová jsou třeba místa, která vybíráme vždycky v nějakých odlehlých prostorách, někde na horách, aby tam nebyly cukrárny, restaurace nebo podobná pokušení, případně se snažím zařídit, aby zavřeli. Tady třeba v prostorách toho hotelu jsem se dozvěděl, že byly přikryté nějaké obrazy tam v tom foaje. My na našich pobytech zase třeba mají tam takové boxy s mraženými, s nanuky a tak, tak my zase přikrýváme ty nanuky, jo, na těch hotelích. Takže vytváříme tyhle ty podmínky, co se týká nějakých novinek. Já mám už dlouhou dobu takovou touhu dělat něco podobného pro mladé lidi. Jak říkám, oslovujeme tu starší generaci, ale ta prevence je důležitější než léčba pro mladé lidi, kde by oni prostě předcházeli těm civilizačním nemocem a bylo by to ještě efektivnější. Tak já ti, Roberte, děkuju. Chceš říct závěrem poslední nějakou jednu větu? Já ti, Teresko, také děkuji za uvádění.
Děkuji za tvoji poslední větu. Já bych teďka chtěla pozvat dalšího hosta, kterým je Marek Harastej, a ten nám představí Indry Road. Marku, já vím, že v Indry Road realizujete hned několik projektů, ale já bych se na začátku chtěla zaměřit na projekt Indry Bible, tak jestli by si nám o tom něco málo mohl říct. Děkuji. Takže nějaké fotky z Indry Road vidíte tady na plátně za námi. Já bych chtěl říct něco k projektu Indry Bible. Je to projekt, který v minulém roce jste podpořili vy jako ASI a vlastně slíbili jste nám podporu i na další rok, takže proto chceme tento projekt představit. Je to projekt, kdy chceme studovat Bibli s mladými lidmi, scházíme se, vybereme vždycky nějakou biblickou knihu nebo více biblických knih, pokud to tak sedí nám do programu, a během několika víkendů to chceme společně studovat. Snažíme se také, aby měli i nějaký materiál, eventuálně aby to mělo nějaký přesah třeba i dál do církve, takže v minulém roce jsme studovali Evangelium Marka a právě mohla být i tato kniha. Někteří možná znáte, nebo jste měli možnost si ji koupit v traktátech. Je to komentář od George Knighta k Markovu evangeliu. Chtěli jsme, aby to takhle mělo i možnost posloužit. Přeložila to jedna slečna, studentka, jako dobrovolnice tu knížku. A máme ty setkání u bratra Dalibora Cichého, nebo u manželů Cichých, Dalibora a Marcelky Cichých, a jezdí tam tak kolem 70 lidí. Dále bych se tě chtěla zeptat, jaké projekty teďka v tomto akademickém roce realizujete pro studenty? Tak realizujeme jich hodně, z takových jakoby novějších, abych to nevyjmenovával všechno, se pokoušíme ve spolupráci s ADROU dělat ADRA kluby v městech studentských. Máme na to velice příjemnou odezvu, protože se toho účastní i lidi, kteří nejsou věřící nebo s vírou vůbec nemají nic společného, ale ten motiv pomáhat jiným lidem jim vyhovuje, takže je to taková myšlenka, kterou bychom i do budoucna chtěli. A plánujete nějaký nový projekt? No, my jsme teďka začali právě další, to, ten běh toho Inry Bible, a to sice máme teďka studium malých proroků, a mimo to máme i vždycky v létě jeden intenzivní týden, je to něco jako biblický týden, ale je to trošku intenzivněji studentské. Teď v létě jsme tam měli jako hosta bratra Dukana, právě vyšla taky jedna knížka, jeho komentář ke knize Kazatel. A teď na léto máme domluveného a plánujeme udělat akci s bratrem Cliffordem Goldsteinem na téma adventistická identita. Tak já ti moc děkuju, věřím, že více informací se můžete také dozvědět na vašem stánku. Také bych chtěla poděkovat celému tvému organizačnímu týmu, který je taky do Indry Road zapojený. Děkuji za pozvání. Tak, budeme si představit další projekt, vězeňská duchovenská péče. Chci pozvat sem nahoru bratra Pavla Zvolánka, teď jenom abych správně ho tituloval, je vedoucí kaplanského oddělení na Unii a zároveň předseda vězeňské duchovenské péče v České republice. Doufám, že jsem to řekl správně, a my chceme, abys nám ty teď představil tu tvoji činnost, jak se ta práce vyvíjí, jak pokračujete, takže máš prostor. Petře, děkuji, řekl jsi to naprosto přesně, ale to je to nejméně důležité samozřejmě, to, jak je člověk titulován a není. A já bych vás také chtěl všechny pozdravit, popřát vám hezké odpoledne a boží požehnání v den sobotní. Chtěl bych nejdříve poděkovat ASI za podporu, za finanční podporu v letošním roce. Jsem rád, že jsme mohli rozdat do více jak 35 věznic duchovní literaturu, především také Bible. Je to důležité, já považuji toto naše oddělení za nejdůležitější oddělení v církvi. Bratr Miky Pavlík už odešel, myslím, že si to mohu dovolit říct. Do vězení se totiž může dostat každý a tím nechci zvát vás, abyste se tam nějakým způsobem dostali, protože není o co stát. Nicméně v České republice je více jak 22 tisíc odsouzených a v letošním roce bylo vytištěno 1000 vězeňských biblí. V naší církvi, v naší unii máme 4 kaplany, vězeňské kaplany, ve Světle nad Sázavou, ve Valdicích, na Mírově a v Karviné a něco okolo 36 dobrovolníků, kteří pravidelně chodí, nebo víceméně pravidelně chodí do
do věznic v České republice. Jsme druhou nejpočetnější protestantskou církví, která má své dobrovolníky a kaplany ve věznicích. Spolupracujeme s Českou biblickou společností, to znamená, že i tu vězenskou Bibli vytiskla Česká biblická společnost a jsme velmi rádi za velmi dobrou spolupráci s touto organizací. A já jsem také rád, že vězenské Bible jsme mohli rozdat a předat do těch 35 věznic a udělali jsme to formou takovou specifickou, protože při poradě ředitelů v letošním roce jsme tyto Bible všem ředitelům, kteří byli přítomni na té poradě, tak jsme je předali a každý ředitel do té své věznice tak si ty Bible mohl odvést a předal je kaplanům a dobrovolníkům. Dostal ji také v generální ředitel vězenské služby brigádní generál nebo generálmajor Petr Dohnal a byl jeden z těch, který si ji vzal k sobě, doufám, že nejenom na památku. To jsou připravené a zbalené Bible do věznic, takovýmto způsobem potom také putovali. Každá věznice podle své velikosti tyto Bible obdržela. Toto je průzor ve věznici ve Valdicích, takže je to z mé kanceláře, protože já jsem kaplanem v té nejpřísněji střežené a nejstarší věznici v České republice a to jsou Valdice. Je pravda, že Bible je dneska součástí všech věznic. Zvykli si na ně nejenom odsouzení, ale také i zaměstnanci a jsme rádi, že kromě odsouzených se můžeme věnovat duchovně také i zaměstnancům věznic. To není sice zaměstnanec, ale takový maskot. Toto je kaple ve Světle nad Sázavou, kde působí jako kaplan kazatel naší církve Aleš Kocián. Ve Valdicích mám výborného a skvělého pana ředitele, s kterým se každý týden scházím a navštěvuji ho v jeho kanceláři a on tam má na čestném místě také i tu vězenskou Bibli. Uprostřed tohoto obrázku je doživotně odsouzený vězeň, který je ve věznici v Horní Slavkov. Tento člověk uvěřil ve Valdicích, kdy se obrátil na základě působení kaplanů, adventistických kaplanů, především bratra Bohuše Zámečníka a navštěvovala ho také sestra Renatka Balcarová. A já jsem rád, že tohoto dnes již našeho bratra mohou navštěvovat také manželé Žižkovi. A já mám informaci o tom, že Robert se stal vegetariánem při působení na tohoto našeho bratra. Nebo nebylo to v obráceně? Takže já jsem moc rád, že právě tento bratr přejal principy zdravé životosprávy a snaží se i v těch složitých situacích tyto principy dodržovat. Poslední citát, zapomeň na to, co bylo, přijmi, co je a věř v to, co bude. Pro odsouzené je vždy důležité to, jaká bude budoucnost a ta budoucnost je pro ně zpravidla velmi nejistá. Častokrát se mě lidé ptají, proč vůbec těm kriminálníkům, odsouzeným sloužíš a sloužíte. Oni si to vůbec nezaslouží, tu vaši službu. Je to pravda, oni si nezaslouží, ale také ani my si nezasloužíme tu boží milost. Tak jsem rád, že můžeme s dobrovolníky a kaplany nabízet boží slovo. Tak já ti děkuji za to, že jsi nám představil, jak se dílo vyvíjí a daří a přejeme, aby Pán Bůh tuto práci ve věznicích požehnal. Děkuji. A pozvu sem za mnou dopředu bratra Aleše Dolečka, projekt Ten, který přichází. Možná, kdo jste tady byli včera, si vzpomenete, že jsme už zhlédli video a teď je na Alešovi, aby nám řekl, jak pokračují, co je nového ve vašem projektu. Takže prosím. Děkuji. Hezké sobotní odpoledne vám všem. Projekt Ten, který přichází, začal v srpnu 2016. To byla taková počáteční fáze. V roce 2016 od roku 2017 jsme ho už potom začali dělat naplno.
Jednak jsme udělali druhé vydání knihy, kde jsme ještě vylepšili ten text o něco a udělali jsme také několik verzí této knihy. Toto je takzvaná Bčková verze, kterou nejvíce distribuujeme. V současné době máme i A4 verzi. To je kniha s většími písmeny, kterou mohou číst starší lidé. Připravujeme také miniverzi, to bude takový formát do kapsy. Ten bude hotový v první polovině 2018, možná na konci prvního čtvrtletí. A v roce 2017 jsme také udělali překlad do slovenštiny. Ten je v současné době na jazykové korektuře a půjde do tisku také na konci prvního čtvrtletí. Máme také formáty pro elektronické přístroje, pro tablety, čtečky, mobily a podobně. Vše je zdarma a projekt se začal rozbíhat velice dynamicky. I nás to překvapilo, jakým tempem vlastně ty knihy mizely, takže jsme měli trošku problém, že tiskárna nám nestačila vyrábět dostatečné množství knih, to se ale postupem srovnává. V roce 2017, tento rok, jsme také dali do oběhu toto CDčko, je to audioverze knihy Ten, který přichází. Namluvil ji Alfred Strejček a Petr už tady vzpomínal, že včera jste měli možnost shlédnout jeho osobní vyznání a také načtenou jednu kapitolu nebo část jedné kapitoly. Při překladu této knihy a následném jazykovém zpracování jsem se snažil o to, aby ten text byl čtivý, takový poutavý, srozumitelný, dobře strukturovaný, aby ten moderní, uspěchaný člověk mohl v té kapitole poznat to hlavní poselství a mělo to také nějakým způsobem vliv na jeho vnímání věci, aby ty praktické aplikace, které tam jsou, také pomáhaly ke změně charakteru člověka. My jsme nechtěli, aby ta kniha byla pouze další knihou o Ježíši Kristu. Chtěli jsme, aby ten, kdo ji dostane do ruky a kdo si ji přečte, aby pochopil, že ta úžasná osoba, o které tam čte, brzo přijde, že ten její příchod je skutečně za dveřmi. A proto jsme na závěr knihy napsali také takové shrnutí věrouky o druhém příchodu Pána Ježíše. Knihu jsme nazvali Ten, který přichází. Jistě víte, že to je část biblického verše ze Zjevení z první kapitoly, kde je Pán Ježíš nazván jako ten, který byl a který jest a který přichází. Aby i ten název jak si vypovídal o té aktuálnosti toho příchodu. Jsme rádi, že Pán Bůh žehná a máme spoustu pozitivních reakcí na tuto knihu, jak od adventistů, tak od neadventistů. To nás velice těší. Cílem tohoto projektu je oslovit všechny lidi v České republice a na Slovensku. Je to samozřejmě vysoký cíl, my si toho jsme vědomi, nicméně jdeme do toho s vírou a tak, jak Pán Bůh tento projekt začal, tak věříme, že si ho povede, věříme, že dá jak finanční zdroje, tak dobrovolníky, kteří budou tuto knihu rozdávat. V loňské prezentaci jsme s kolegou Rostou Homolou vzpomínali citát sestry Whiteové, která napsala, že Pán Bůh si přeje, aby kniha Touha věků byla v každé domácnosti. A Ten, který přichází, je vlastně současné přepracování knihy Touha věků.
I dneska jsme si pro vás připravili malý dárek, a to je toto CDčko, které namluvil již vzpomínaný Alfred Strejček. Já prosím, aby vám bylo rozdáno. Chtěl bych poděkovat vám všem, kteří jste se zapojili do projektu. Děkuji za modlitby a pokud byste chtěli knížky, CDčka, tak si je můžete objednat na našich webových stránkách nebo na telefonickém čísle, které je uvedeno i vzadu na CDčku. Děkuji za modlitby a za podporu a modleme se, aby Pán Bůh tento projekt dále rozvíjel. Děkuji. Tak já bych chtěl také poděkovat tobě, že se s náma podělil a informoval, jak se projekt vyvíjí. Děkuji moc a máme před sebou poslední projekt, který chceme prezentovat, Mladí pro Krista. Mám informaci, že to začne videem, takže nejdřív zhlédneme video a potom už je to v rukou mladých lidí, kteří jsou připraveni a budou nám prezentovat, jak pracují a jak se jejich projekt vyvíjí a posouvá. Takže prosím, aby bylo puštěno připravené video. Dotkni sa neba, je to jedinečná príležitosť, cez ktorú sa Pán Boh môže dotknúť teba a cez teba osloviť ďalších hľadajúcich ľudí. Máme tady pondelí, středa, patek, den zdraví, kde si lidé môžou změřit krevní tlak, potom je tady test životního stylu, jsou tady i masaže a na konci je vyhodnocení. Na túto akciu sa veľmi rád vraciam, preto lebo tu môžem verejne hovoriť o Bohu a môžem spoznať nových priateľov. Hrozne mne to naplňuje a som za toto akci ráda. Ak ste človek ako ja, ktorý sa vyhýba priamému kontaktu s ľuďmi, a možno sa ich trochu bojí, alebo z nich má strach, tak vám to určite pomôže vystúpiť z vašej komfortnej zóny. Zdravíme vás všetky, hlavne zdraví, dobrý deň. Na Dotkni sa neba sa oplatí prísť preto, lebo dostanete od Pána Boha úžasnú príležitosť ukázať, čo vo vás je. Přijedete nabití energií, a prostě budete potom mít chuť evangelizovat u sebe. Je tady skvělá parta a člověk se může zapojit do toho díla Božího a komunikovat s lidmi, mít radost z toho, když prostě jim přinese nějaký dárek nebo potěšení do života. Osobně jsem se křtila tady na Dotkni se nebe a jestli chcete přijít a změnit svůj život, tak to je jedinečná příležitost. Proč se oplatí přijít na Dotkni se neba? Abych se dotkla nebe. A určitě proto, že na Dotkni se neba zažijeme Boží dotyky. Takže bych tě chtěl pozbudit, abys neváhal a příští rok určitě taky dojel. Rád by som poďakoval i z tohto miesta Pánu Bohu za to, že sme mohli prežiť tie dotyky. Dotyky Ducha Svätého. Ale dovolte mi, aby som predtým, ako by sme radi sa spolu s vami zdieľali o ďalších veciach, vyvrátil niektoré mýty. Prvým mýtom je to, že nie je to akcia len pre mladých. To ste možno aj videli v záberoch. Dokonca to nerobia len mladí ľudia. Pretože celú evangelizáciu Dotkni sa neba pripravujú členovia jednotlivých zborov. A mladí ľudia
prichádzajú len pomôcť už začaté evangelizácie. Dotkni sa neba netrvá len jeden mesiac. Pretože to trvá minimálne jeden rok. Keď hovorím minimálne, to znamená, že potom to pokračuje non-stop. Milí Boží priatelia, nie je možné spočítať ochotu a čas. Dokonca nie je možné spočítať to odhodlanie, záujem, úsmevy, modlitby a ďalšie tri tečky. Ale i keď vieme všetci, že čísla nie sú dôležité, ale predsa niečo na povzbudenie. Tento rok bol výnimočný v tom, že Dotkni sa neba a taktiež iniciatíva Mladý pre Ježiša, čiže Youth for Jesus, IFJ, sa malo možnosť zúčastniť vo všetkých troch združeniach počas tohto leta. Hlavné bolo v Trenčine a v Považskej Bystrici, potom Příbram a Uherské Hradište. Samozrejme, dostali sme sa aj na iné miesta, ale toto boli tie hlavné. No a tie čísla. Trošku sme to spočítali. Počas toho leta na Dni zdravia nás navštívilo 2350 návštevníkov. To je zhruba asi za 5 týždňov. Mali sme možnosť vystavovať Biblie v Trenčíne a za 13 dní prišlo asi 850 návštevníkov. Ako som už spomínal, nerobia to len mladí ľudia, robia to samotné zbory, ale tým zborom je potrebné prísť pomôcť. A tento rok prišlo pomôcť počas leta viac ako 100 účastníkov. Mali sme možnosť prezentovať prítomnú pravdu, tie Božie veci, ktorým veríme a je našou identitou. A mali sme možnosť odprednášať 40 prednášok. Z toho prednášalo asi 20 mladých ľudí, z toho asi 9 ľudí prvýkrát a najmladší účastník mal 14 rokov. Je ďaleko viac čísel, by sme tu mohli hovoriť, koľko kníh sme rozdali. Ale ešte jedno číslo by som rád tu odprezentoval. Na tie všetky prednášky, ktoré sme mali možnosť odprednášať a byť súčasťou toho, prišlo 236 priateľov. Tí, ktorí aspoň prišli na jednu prednášku. Priatelia, my sme sa snažili zasievať. A zasiali sme. Niektoré čísla v tých našich zboroch možno uvidíme za nejaký čas. Alebo to uvidíme až v Božom kráľovstve. Ale my to nerobíme kvôli tým číslam. Ale predsa jednu takú krátku skúsenosť, ktorá je 2 týždne stará. Volala mi jedna sestra zo Zvolena, kde sme robili Dotkni sa neba v roku 2013. A povedala mi s radosťou, vieš, čo sa stalo? Jeden pán, ktorý chodil na tie prednášky v tom roku, 2013, sa znovu objavil v zbore a chodí pravidelne. Koľko to trvalo? Nejaký čas. Zasievajme. Samozrejme, že dopad to má i veľký na tých mladých ľudí, ktorí tam prichádzajú. Aby som chcel poprosiť, aby prišla sem ku mne Eliška. Ona sa trošku bojí, ja hanbiť, tak ju privítajte potleskom. Nie kvôli tomu, že ju chceme oslaviť, ale aby ju chceme povzbudiť. Eliška, mala si možnosť zažiť druhý ročník. Čo sa udialo po IFJ, ale vôbec ako to celé prebiehalo u teba? Tak IFJ je taková akce, kde vlastne sú lidi, mladí hodne, ale taky starší. A je to fajn, když tam jsou i starší, protože ti kolikrát pozbudí a dodají odvahu. A vlastně na mojem prvním IFJ, neboli minulý rok, jsem tak začala přemýšlet, že či fakt jakože neexistuje něco, co by mě naplnilo úplně. A já jsem totiž na minulém IFJ jsem zažila to, že jsem byla strašně šťastná a prostě jsem se to nedokázala úplně představit. A byla jsem strašně za to šťastná. A tak jsem se teda nechala vyučovat od mojí babičky. A tak teda tento rok jsem se pokřtila.
potom po IFOJU, co bylo tento rok. Amen. Veľmi pekne ďakujem. Som vďačný Pánu Bohu za tieto dopady a tieto dotyky. Mali sme možnosť neplánovane v rámci tej akcie, keď sme boli na Slovensku, sa dostať do Starej Turej. Neplánovane znamená to, nebolo to pripravené. Behom pár dní, necelého týždňa sme dali dokopy všetko, vybavenie, letáky, ľudí, propagáciu. A my vám teraz povieme, prečo tam sme museli byť. Okrem iného. Vlastík, poď sem dopredu. Ja som ten zastupce tých starších, jo? Jak sa to vezme? Závisí z akého pohľadu, že 50 plus, alebo... Dobře, ešte 50 plus, je to dobré. Vlastík, povedz nám, čo ty si prežil. No, jak řekl Juraj, tato akce Dny zdraví ve Starej Turej byla neplánovaná a ja som tam bol na závěrečném vlastne duchovním poradenství. A najednou přišla paní, měla něco maličko přes 50 plus, blondinka, celkem sympatická, posadila se, ale už bylo v počátku vidět, že asi moc nějaká velká konverzace společná nebude. Paní přikyvovala, usmívala se, ale nějak na ty moje otázky startovací moc nezabírala. Tak já jsem si říkal, to bude krátké. Už jsem začal přemýšlet dopředu, kterou knihu jí nabídnu, protože asi diskuze žádná z toho nebude a najednou paní nějak říkala, bo já jsem jí pochválil, že vypadá sympaticky, že vypadá si, že je spokojená, šťastná a ona říká, ale vždy tomu tak nebylo v životě. A teď mi začala vyprávět vlastně od mládí trošku svůj život. Ona si našla manžela, který byl katolík, ona je evangelička a kdo znáte trošku slovenské poměry, víte, že katolík, evangelík, že ti se moc nemusí. Tak to tam skřípalo, no ale život je převedl dost dobře, ale manžel se časem dostal do nějaké životní krize. Hluboce spadnul, končil alkoholem a hazardními hry, začal hrát. No a když se z toho dostal, tak přišel na to, že ta jeho víra je slabá, že to není to správné, co hledá od života. Tak začal pátrat po nějaké jiné církvi, jiným směru, a začal navštěvovat oficiální církve, různá letniční hnutí a podobná hnutí, pak začal už zabrouzdávat do východního náboženství a podobně. A najednou údajně našel někde nějaké společenství, nebo se dopatral, on patral po internetu, a ta paní to, nevím, jestli to bylo schválně, ale prostě najednou začala říkat, no, to oni nějak světí tu sobotu, našel takový nějaký spolek nebo nějakou takovou církev. Já jsem říkal, tak ona ještě neví vlastně s kým mluví. Říkám, no to bude zajímavé, až se dozví, že vlastně jsme tady všichni adventisté. Možná to bude pro ní šok. Ale ona velice živě začala povídat dál a dál, jak on studuje to a že jí ta sobota, mu to je jasné s tou sobotou a jí to není jasné a jak to tak je. A teď přijde ten druhý důvod, proč tato zkušenost tady musí zaznít. Najednou mi řekla, že on jak brouzdá internetem, tak víte, on našel články na internetu od nějakého Dudy. A já říkám, Daniel Duda? A ona, ano, ano. Tak já říkám, no trošku ji zkusím nějaký postrčit, ať ví, s kým má tu čest. Já říkám, no já toho pana znám, já vím, co píše na internetu, jaké články publikuje a podobně. A ona pořád začala tak nadšeně o tom vyprávět, o tom svém manželovi. Mimochodem on dělá v Anglii, tak oni přes Skype spolu vždycky hovoří. No a najednou ona říká, víte, mojemu manželovi by strašně moc pomohlo, kdyby tak někde byl poblíž nějaký ten adventistický farář a kdyby se s ním setkal a vysvětlil mu to, jak to s tou sobotou a s ostatníma věcma je. A naštěstí jsme tam měli bratra Gurku, který je v Trenčíně kazatelem, a já jsem tak po očku sledoval, jestli bratr tam v druhém stanu nemá někoho a on zrovna skončil. Takže byl venku, já říkám fajn, já říkám, paní, počkejte na chviličku, jo. Jdu za Markem a teď mu to tak v rychlosti se snažím naznačit, co oč tady běží. No on tam přišel a já jí říkám, ona seděla, my dva jsme přišli a já říkám, paní, já vám představuji adventistického kazatele z vedlejšího města ze sboru, pana Gurku.
Paní vytřeštila oči, jo, ale co vím, přijala to velice dobře, byla spokojená. Co je dál, žel, doposud nám není známo, snažil jsem se trošku patrat, ale neříkám, že důkladně. Ale já věřím, že ty materiály, které ona obdržela, protože ty by jí byly poslány nějak během dalších dvou dnů, že obdržela a že toto jí přináší užitek dál. A jak říkal Juraj, nepřipravená akce a ta paní tam přišla, nevěděla, za kým jde, prostě viděla stánky, absolvovala dny zdraví a přineslo to ovoce. Takže tím chci říct, že tím, že se akce Dotkni se nebe podporuje, není to zbytečné. Zdůrazňuji, není. Protože já vím, že aspoň v Moravské a České republice jsou lidé, kteří v to ještě nevěří. A myslím si, že to je nějaké možná mládežnické show a nebo něco podobného. Není to pravda. Ďakujem i za toto slovo a samozrejme ďakujeme aj Danielovi Dudovi, že má hlavne videá na internete a vďaka tomu sme mohli pomôcť i tejto pani a on týmto spôsobom, takže je súčasťou vlastne i nášho Dotkni sa neba. No a ako som už spomínal, má to dopad i na tých mladých ľudí a mám tu mladého muža, ktorý chodí na Dotkni sa neba alebo IFJ už od roku 2013, ale až tento rok sa niečo udialo. Timo, poď nám o tom povedať. Tak ja som rád, že tu môžem byť a chcem povedať, že bol som teda 5. rok už na IFE a vôbec to, že som tam mohol byť, bolo super, lebo bývam v Trenčine a som rozmýšľal, že mám veľa povinností, takže budem iba chodiť na nejaké tie akcie, na nejaké dni zdravia občas a tak, ale keď prišiel ten prvý deň, tak som hneď išiel domov po spacák a po oblečenie, lebo som tam musel byť celý čas a bolo to niečo úplne úžasné a je na tom super, že je tam úžasná duchovná atmosféra, lebo jedna vec je, čo robíme, sú tie aktivity vonku, tá služba, ale ďalšia vec je to spoločenstvo medzi nami mladými a je to taká úplne akože až povedané sterilná atmosféra, že nie je tam ten okolitý svet, ale zároveň Boh sa nás chce dotknúť a som rád, že toto IFO mohlo byť taký väčší impuls v mojom živote, lebo som mohol to vnímať inak, to IFE. Lebo tie ostatné IFE boli také, že som tam prišiel a som chcel byť s kamarátmi a super, ale teraz som fakt túžil po niečom viac a ak je človek správne naladený, tak Boh vie dať niečo viac a je to úplne niečo super a som tiež rád za to, že to nekončí iba na IFE a že to pokračuje ďalej a je tam také formovanie od Boha a verš, ktorý ma tak sprevádzal celým IFE, bol Žalm 51. Stvorím Bože čisté srdce a obnov vo mne pevného ducha. Tak to prajem nám všetkým, lebo amen. Tak to má byť. Amen. Ja som vďačný za to, čo sa udialo s Timom, pretože ja už som tak posledné 2 roky všímal si, že potrebuješ sa niekam ďalej posunúť. Ale nedokázal som s tým nič urobiť. Takže pre mňa to je taký úžasný dotyk, ktorý sme mohli i teraz počuť. No a úplne som šťastný z jednej veci. Že Dotkni sa neba po nejakom období sa bude postupne, alebo dostalo sa aj do Českého združenia, do Českej republiky a aj tento rok sme to mohli zažiť. Ale o tom, ako to prežíval, čo sa dialo, nám povie vedúci misie Českého združenia Honza Libotovský. Poď ku mne a rozprávaj. Je to pravda, protože letos po dlouhé době, nebo po nějaké době, opět bylo v Příbrami. A musím říct, že někdy se prostě věci nedaří. A to byla přesně Příbram. Kdy všechno bylo jinak, než jsme naplánovali, a dokonce někteří říkali, tak to zrušte. Ale někdy stojí za to být prostě pevný a nevzdávat to. A musím říct, že jsme zažili zvláštní týden, kdy nakonec všechno bylo, i když se zdálo, že to nebude. A i ti, kteří byli na začátku skeptiční, tak na konci řekli, měli jsme malou víru, dobře, že jsme do toho šli, bylo to velký požehnání. A já věřím tomu, že vlastně i takovým zvláštním vedením příštím roce vás chci pozvat do Prahy a do Kladna, kde vlastně bude IFJ
v příštím roce v létě, od 5. července do 28. července. A to pozvání je tedy i pro všechny, protože jste si všimli, že to není jenom pro mladý. Každý, kdo má chuť mluvit o Pánu Bohu, zapojit se, začít něco zvláštního, nebojte se, přihlašte se, přijeďte. Děkujeme za toto slovo, které zaznělo. Vy jste si všimli, že v těch materiáloch máte Brno. Došlo prostě k zmeně a som Pánu Bohu vďačný, že Praha a Kladno zareagovalo veľmi, veľmi rýchlo a rozhodli sa, že sa to bude realizovať u nich. Preto by som vás chcel poprosiť o modlitby. Moja túžba vždycky je, pretože toto už bol 9. ročník, čaká nás 10. ročník. A ja túžim potom, aby jednotlivé zbory, kde už to bolo, alebo kde to ešte len bude, aby sa vzájomne za tú evangelizáciu modlili. Podporovali sa aspoň takýmto spôsobom na diaľku. Mohli by sme to samozrejme hovoriť ďaleko viac skúseností. Poviem len úplne záverečnú. Mám to stále pred očami. Jedna pani prišla na tiež to duchovné poradenstvo a my sme vlastne prešli skoro veľmi v skratke celú prítomnú pravdu a ja som jej navrhol na záver, mohol by som sa s vami modliť, alebo mohol by som sa za vás modliť. A ona bola veľmi rada, ja som sa modlil, slzy v očiach a pozval som ju na prednášku. A čo myslíte, prišla? Prišla. Dokonca sa už objavila aj na štúdiu zjavenia Jána, ktoré sa koná v zbore. Priatelia, chceme rozsievať ďalej a rozsievame i vďaka vašej podpore a verím, že ste súčasťou nás a to je Dotkni sa neba. Ďakujeme za vašu podporu. Amen. Tak já bych chtěla poděkovat za prezentaci Youth for Jesus, Mladí pro Ježíše a Dotkni se nebe. A budeme se opravdu těšit na léto a budeme doufat, že se s některými s vámi na tomto projektu uvidíme. Já děkuji tobě, Teresko, za to, že jsi mi pomohla v moderování tohoto bloku, jak včera, tak i dneska. Máme ale ještě jeden takový malý bonus před sebou. Ještě budeme seznámeni s jedním projektem v Bolívii, stavby modliteben. Bratr Miloslav Jurečko nám k tomu chce něco říct, takže mu předávám tuto chvíli slovo. Děkujem. Mala by nám ísť prezentácia na plátně. Děkujem. My priatelia, vážená AS i rodino, je pre mňa veľkou cťou, že môžem stát na tomto mieste, prezentovať a rozprávať o Maranata dobrovoľníckej práci v stavbe modlitební v Južnej Ameriky, v Bolívii. Stalo sa dobrou tradíciou, že v zimných mesiacoch odchádzajú dobrovoľníci, či mladší, či starší, aby sa zúčastnili na stavba modlitební v Južnej Ameriky. Bolívia je najchudobnejšou krajinou na juhoamerickom kontinente. Štatistiky rastu počtu členov cirkvi adventistov v tejto krajine ukazujú, že potreba stavieb modlitební je naliehavá. Sú mnohé miesta v tejto krajine, kde sa Boží ľud stretáva pod holým nebom či pod plachtami, ktoré ich chránia od pálavy slnka. Chcel by som vyjadriť v prvom rade vďaku Pánu Bohu, že od roku 2007 sme mohli participovať na stavbách 15 modlitební. Vďačnosť patrí všetkým sponzorom, ktorí boli ochotní finančne podporiť nákup stavebného materiálu na jednotlivé modlitebne. Skúsenosti, ktoré prežívame pri práci na stavbách s miestnymi obyvateľmi, sú nezabudnutelnými zážitkami. Pomoc v podobe stráveného času so skromnými a láskavými domorodcami je niečo, čo sa veľmi ťažko opisuje slovami. To treba zažiť. Som vďačný za každého mládežníka, ktorý bol ochotný venovať svoj voľný čas pre pomoc. Verím, že Pán tento čas mnohonásobne vynahradil v podobe nových skúseností a nových príležitostí služby. Som vďačný za Božiu ochranu. Počas 11 rokov sme neprežili žiadne vážnejšie úrazy
ak sa za úraz neráta poštípanie bodavým tropickým zmizom, ktorého je v trópoch viac ako požehnanie. Som vďačný za nové rozhodnutia pre službu. Viacerí mládežníci, ktorí sa vrátili a ktorí sa prvýkrát stretli s dobrovoľníckou prácou na pôde Južnej Ameriky, po návrate domov sa stali súčasťou mnohých projektov vo svojich domovských zboroch a niektorí sa dokonca rozhodli pre zahraničné projekty, či už to bolo v Vietname, Bangladéži či niekde inde. Pre rok 2018 je pripravený nový projekt stavby modlitebne. Bratia z vedenia Bolivijskej únie vybrali pre dokončenie terén v meste Cochabamba. Stále je možnosť prihlásiť sa k účasti na tomto projekte. Pre viac informácie možné nakliknúť, nahliadnúť na webovú stránku http://bolivia.casd.sk či na mail na adrese uvedenej na plátne. Pán vám všetkým požehnaj. Ďakujem za pozornosť. Děkuji, tak to je opravdu z dnešních projektů, o kterých jsme se chtěli zmínit, informovat vše. Bude následovat odpolední zamyšlení, bratr Daniel Duda je připraven a osloví nás i dnes odpoledne a dříve, než se ujme slova, pěvecký sbor z komory Lhotky nám zaspívá píseň a využijte tu píseň k naladění na Boží slovo, které je připraveno. Nebeský Otče, jsi opravdu ten, někteří nevědí a proto se tě ptám, opravdu slyšíš i slova má, a jsi to tak do srdce zahřívá. Nebeský Otče, už si vzpomínám na slova Bible. Prosím, slyším.
Takže máte ještě chuť a energii na slovo Boží? Víte, jak kazatel říká, co bych měl ještě říct? A malá dívenka v první řadě říká, kazateli, amen, amen. Takže druhá kniha Samuelova, 4. kapitola, jeden z mých oblíbených příběhů Bible. Saulův syn Jonatan měl syna chromého na nohy. Takhle se to stalo. Tenkrát, když v Izraelu dorazila zpráva o Saulovi a Jonatanovi, malému klukovi bylo 5 let. Jeho chůva ho vzala do náruče, dala se na útěk, ale jak pospíchala, upustila ho a on si zlomil obě nohy. Schromo. Kluk se jmenoval Mefibošet. Abychom pochopili tenhle příběh, potřebujeme něco vědět z historického pozadí. To znamená, byla válka s Filištínci, ve které zemřel Saul i Jonatan, a když není jednoznačný nástupce na trůn, to znamená syn Jonatana, je mu 5 let, je jasné, že on nemůže být dalším králem, ten nový král přijde zvně královské rodiny. A to, proto to první, co nový král udělá, je, že bude se snažit upevnit svoji dynastii. A přesně tak se i stalo, David se stal králem, a jestliže budete číst, co pak udělá za první ty roky svého králování, je, že ticked all the boxes, jo, udělal všechno to, co se od krále na Blízkém východě čeká, postaral se o to, aby nikdo nezůstal z lidí, kteří by mohli mít nárok na trůn. Takže nevím, jestli jsem to jenom já, jsem vyrůstal v malém sboru na jižním Slovensku, kde jaksi 40 členů, o ty sborové funkcionáře vždycky byla nouze, tak jsem si to tak představoval, je, kdyby ti hrdinové víry ze Starého zákona dnes mohli žít mezi námi, takový Abraham nebo David, to by byl starší zboru, že jo. Protože to byl vždycky úzký profil, už jenom to, že mě udělali vedoucí mládeže, když mi bylo 16 let, vám říká, že jak prostě na tom ten zbor byl špatně, že jo. A pak najednou se dočtete, až budete mít někdy čas, tak se podívejte do 2. Samuelovi 23. kapitoly a zjistíte, že největším hrdinou pro Davida nebyl člověk, který dal 300 biblických hodin, jo, ale člověk, který odsekl 300 hlav. Jo. Jeden z nich je tam napsáno, že když večer šel spát, tak dostal takovou křeč do ruky, protože celý den jenom ty hlavy osekával, že večer do postele museli s tím mečem, protože nebyl schopen ten meč odložit, upustit. Jo? Takovou křeč dostal. Takže jo. Ještě si vzpomínám jako kluk vždycky, když jsem viděl všechna ta manželství jednak ve sboru a ve v Bibli, tak jsem si jenom říkal, no proč ta Ester s tím Danielem se jaksi nedali dohromady, to by bylo ideální manželství. No pak, až jsem začal tu Bibli číst trochu jinak, jsem si uvědomil, že jo, měli jiné hodnoty, než dnes očekáváme od starších zborů. Kdykoliv David jde do války, tak se ptá Urim a Tumim, pane Bože, mám jít do války, protože ráno, když se podívá do zrcadla, tak vidí, že hlava je na krku a není si jistý, jestliže večer ještě tam bude, že jo, tak se ptá, pane Bože, dáš mi vítězství, protože chci se večer vrátit. Kdykoliv bere novou ženu do háremu, nikdy se neptá pána Boha, pane Bože, už mám 13, potřebuji další, ne. A teď se příběh posune do 2. Samuelovi 9. kapitoly. Jednoho dne David se probudí a řekne, zůstal ještě někdo ze Saulova domu naživu. Kvůli Jonatanovi bych mu chtěl projevit přízeň. Dokážete si představit, jednoho dne David se probudí a řekne, místo toho, koho bych dneska odpravil, koho bych se dneska zbavil, řekne, a komu bych dnes mohl projevit laskavost Boží, jak říká kralická, komu bych dnes mohl projevit přízeň. No, a pak se dovíme, zjistí,
od Cíby, který byl služebníkem v administrativě Saula, nechá si ho zavolat a ten mu řekne, zůstal ještě jeden Jonatanův syn, ale on je chromý na nohy, řekl Cíba králi. Všimněte si, on mu neřekne, jak se jmenuje, jenom řekne jméno svého otce a řekne, ale z něj nemusíš mít žádný strach. On pro tebe hrozbou není žádnou hrozbou. Takže první poučení do života. Ne vždycky v životě můžete ovlivnit to, podle čeho si vás lidé pamatují, nebo podle čeho nám přiřadí nějakou identitu. Když přišla ta zpráva o smrti Saula a Jonatana, ta chůva dělá to nejlepší, co může. Popadne malého pětiletého kluka a ví, je třeba utíkat. Nic dobrého nemůžou čekat. Dokonce se najdou nějaké hodné lidi, po té, co se to stalo, ta vesnička se jmenuje Lodebar, česky se to překládá jako Horní Dolní. Jo. Bezvýznamné, malinké, malinkaté, jo. Nějaké malé vesnici, tam ho schovávají a celý život tomu Mefibošetovi říkají, víš, a nikomu moc nevyprávěj, když si hraješ s klukama, kdo byl tvůj táta, kdo byl děda, protože tam v Jeruzalémě, tam je král a když on se doví, kdo jsi ty, tak to je konec, to je konec. A jednoho dne David se probudí a řekne, dneska bych chtěl někomu prokázat laskavost. No a tak si dokážete představit, jak ten zelený Anton přijede do Lodebar. Ty stráže naloží malého Mefibošeta a vysvětlí těm lidem v náhradní pestounské péči, že jo, co o něj tam pečují, jedeme do královského paláce. A jak se s ním rozloučí a říká, tak to je naposledy, co ho vidíme. Jak on přijde do paláce a jak budeme za chvíli číst, jak David mu řekne, neměj strach. Ale to první, nemůžeme vždycky ovlivnit to, podle čeho nás lidé pamatují. Co se v životě stane? Klasický příklad, který mnozí z vás, zvláště co znají něco z anglicky mluvícího světa, si budou pamatovat. Byl jednou jeden právník, který pocházel ze státu Indiana. V roce 76 se rozhodl, že už nebude právníkem a že bude politikem a začal kandidovat nebo kandidoval do kongresu. A podařilo se mu vyhrát. A po dvou letech, když mu vypršel mandát, kandidoval znovu a teď vyhrál největším poměrem procentuálním hlasů, jaký kdykoliv někdo ve státě Indiana vyhrál do kongresu. A po čtyřech letech v kongresu, dvě období, v roce 1980 se rozhodl, že už v tom kongresu si to vyzkoušel, teď bude kandidovat do senátu. A kandidoval a vyhrál. A pak v tom dalším období se rozhodl, že ještě by chtěl také pokračovat v tom senátu a opět kandidoval a opět vyhrál největším procentuálním poměrem hlasů, jaký kdy senátor vyhrál v Indiáně. No a poté, co strávil 8 až 4, 12 let v senátu a v kongresu, stal se 44. místo prezidentem Spojených států, a jeho jméno je Dan Quayle. A všechno bylo dobré až do jednoho dne, když navštívil základní školu, na které byla soutěž v spelování, v hláskování slov. A malý klučina vyspeloval správně slovo pro brambora, potato. A Dan Quayle ho opravil, ne, to se píše potatoe. Jestliže zadáte do Google Dan Quayle, první, co vyskočí, je Dan Quayle potato. Rozumíte? Vystudovaný právník, 16 let v státní správě, 44. místo prezident, viceprezident Spojených států a do dějin vešel jako člověk, který neumí vyspelovat, vyhláskovat bramboru.
ne vždycky můžeme ovlivnit to, čím si nás lidé pamatují. Co ovlivní náš život? Verš 6. Když Mefibošet, syn Jonatana, syna Saula, přišel k Davidovi, padl na tvář a poklonil se. Mefibošete, oslovil ho David. Jsem k vašim službám, jsem tvůj služebník, odpověděl. Neboj se. Rozumíte, proč David mu říká neboj se? Protože od malého kluka, od 5 let, mu říkali, ten člověk v Jeruzalémě, to je nebezpečný člověk, ten je proti tobě. Jestliže jen on tě vymákne, kdo jsi, to je konec. A teď on přijde, je tam v tom královském paláci a dobře ví, že David, že jeho dědeček jednou měl něco proti Davidovi a když se mu znelíbil, tak po něm hodil kopí, ale David uhnul a nic se mu nestalo. Pro Mefibošeta nepřichází v úvahu, že by uhnul. Čeká to nejhorší v životě. A proto David mu řekne, neboj se, neboj se. Kvůli tvému otci Jonatanovi ti chci projevit přízeň. A teď poslouchej. Vrátím ti všechny pozemky tvého děda Saula a budeš jíst u mého stolu. On mu řekne, a všechny pozemky, všechny pole a vinice, které patřily tvému dědovi, já to nechám přepsat na tebe. A mimochodem, a nám to jako moc neříká v 21. století, že jo, budeš vždy jíst u mého stolu, to znamená, a odteďka jsi mým synem. Společné jídlo v kontextu Blízkého východu je velice důležitá věc. A pokud budete číst ten příběh dál, tak tam se řekne, a Mefibošet vždycky jedl ze syny Davida u královského stolu. Co byste čekali, jak Mefibošet zareaguje? Protože zrovna mu řekl, gratuluju, právě se stal milionářem. Jo? Protože pozemky, které první král Izraele vlastnil a vinice, no to byla jaksi pěkné nemovitosti, že jo? Právě se stal milionářem. A mimochodem, já tě budu považovat za svého syna. Ty budeš jako jeden z mých vlastních synů. Poslouchejte. Mefibošet se mu začal klanět a řekl, a co je tvůj služebník? Proč se obracíš k mrtvému psu, jako jsem já? Jako samozřejmě neznali americkou kulturu, nikdo nečeká, že tam králi bude dávat high five, jo? To ne. Ale on mu zrovna řekl, člověče, gratuluju, právě se stal milionářem, do konce svého života nemusíš nic dělat, je o tebe postaráno. A Mefibošet řekne, no já tomu nerozumím. Proč se ke mně chováš, proč k člověku jako já, který je mrtvý pes, se takhle chováš? No a tady budeme muset malinko překládat, protože v kultuře židovské té doby, 1000 let před naším letopočtem, psi nebudou domácí mazlíčci, že jo, které tam opatrují, češe, umývají, jo, a všechnu péči jim dávají. Psi to jsou nečistá zvířata, jo. Psi to jsou zdivočela zvířata, která běhají, dělají nepořádek a s kterými nikdo nechce mít nic společného. No a zde přichází druhé poučení pro nás toho biblického příběhu. Aha, je jasné, že pro Mefibošeta problémem nejsou jenom jeho chromé nohy. Jeho postižení je hluboko uvnitř jeho duše. Jeho vědomí vlastní hodnoty je dáno tím, co od 5 let mu vykládali lidé, kteří žili kolem něj. No a dříve, než si řekneme, a jak mohl Mefibošet takhle uvažovat, tak si můžeme vzít 3. poučení. Pokud vy a já jsme upřímní, tak víme, že toto není problém pouze Mefibošeta. Každý z nás má v sobě schopnost ztratit ze zřetele hodnotu, kterou máme. Mefibošet zapomněl, že byl syn krále, že byl nástupce trůnu.
Stejným způsobem vy a já můžeme snadno zapomenout, že nejsme jenom synové a dcery nějakého krále. Vy a já jsme dcery a synové krále králu, nebeského krále. A jak lehké je na to zapomenout a člověk vidí sebe jako mrtvého psa, jako něco bezcenného, to posledního. A náš vliv, náš přínos, prosím vás, já, co já bych, čím já bych mohl být přínosem, jaký vliv já mám. A to nádherné na celém příběhu je, že David vnímá Mefibošeta jinak. David nevidí před sebou postiženého žebráka, chromého na obě nohy. David se na něj podíval a řekl, tohle je Jonatanův syn. Mefibošet nikdy netušil, že by ho někdo mohl milovat tak, jako miluje David. A proč to David dělá? Přestože David byl králem Izraele, nepovažoval své postavení za výsadu, ze které by měl mít prospěch on sám. Říkají vám ta slova něco? To je citát z Filipským 2. kapitoly. Přestože David byl králem Izraele, nepovažoval své postavení za výsadu, ze které by měl mít prospěch on sám. Možná vám to neříká nic proto, protože v českém překladu ty verše říkají, že Ježíš nepovažoval svoje postavení za něco, co měl ukořistit, nebo prostě tam úplně jiný překlad. Místo toho jednoho dne David se rozhlédl kolem sebe a řekl, a komu bych dnes mohl prokázat laskavost? Našel Mefibošeta a nabídl mu nepředstavitelný dar. Nabídl mu nový domov, novou rodinu a především nový pohled sám na sebe. Za čtvrté, když David říká Mefibošetovi, já ti vrátím všechny pozemky tvého děda Saula, to znamená, aby Mefibošet získal tyto pozemky a pole, někdo o ně musel přijít, někdo je musel ztratit. A ten, který o ně přišel, to byl David. To nádherné na příběhu je, že David se rozhodl, že on raději výrazně schudne, jen aby Mefibošet mohl být značně bohatší. I když jej to něco stojí, on to pro toho Mefibošeta udělá. No a za páté, odkud se to David naučil? Kdo mu tohle vnuknul, takovou myšlenku? Ve Filipským 2. kapitole se říká, ačkoliv sdílel Boží podstatu, řeči o Ježíši Kristu, nepovažoval své postavení za výsedu, ze které by měl mít prospěch on sám. Místo toho se vzdal sám sebe, přijal podstatu služebníka, ponížil se, byl poslušný, a to až k smrti na kříži. Jedna z nejpovzbuzujících věcí na setkání podnikatelů je právě ta vaše ochota nevidět vaši firmu, vaše podnikání za výsadu, ze které byste měli mít prospěch pouze vy a vaše rodina. Ale že na každém setkání ASI se vybere tolik peněz na projekty, aby díky vašemu podnikání mohl mít požehnání i někdo jiný. Kde jsme se to naučili? Naučili jsme se to od Ježíše. A za páté, tenhle příběh nás učí, že každý z nás je takový Mefibošet. Někteří z nás jsou postiženi fyzicky, ale všichni jsme postiženi emocionálně a duchovně. Všichni zoufale potřebujeme spasitele. A tak každému z nás dnes Ježíš říká, žádná námaha pro mě není příliš velká, žádné náklady příliš vysoké, neexistuje žádná cena, kterou bych já nezaplatil, jen abych tě vykoupil, abych tě změnil, abych tě přivedl k mému stolu, protože mě na tobě záleží. Každý z nás je takový Mefibošet, ke kterému ten nebeský David se přiznal a řekl, pro mě jsi milovaný syn, jsi milovaná dcera. No a to poslední. Ježíš
nám dává tedy novou identitu. Ježíš nás vidí jinak, než možná se vidíme my sami. A když se budeme vidět tak, jak nás vidí Ježíš, náš vliv bude naším přínosem. No a to poslední. Víte, co nám ten příběh říká? Že každý z nás není jenom Mefibošet. Ten příběh nám chce říct, že vlastně každý z nás může být i ten David. Máme nejen novou identitu, ale máme i nové poslání. Dnes a každý nový den Duch Svatý vyzývá každého z nás, abychom se zastavili v tom, co právě děláme, rozhlédli se kolem sebe, všimli si lidi v našem životě, v naší sféře vlivu a položili si stejnou otázku, jak ten David. Tak komu bych dnes mohl prokázat milosrdenství? Komu bych dnes mohl prokázat laskavost? A jak jsem vám už řekl předchozí dva dny, ten důvod, proč Pán Bůh je nejšťastnější bytosti celého vesmíru, je, že když se ráno probudí, v uvozovkách, tak se probudí s myšlenkou, a koho bych dnes mohl požehnat? Komu bych dnes mohl prokázat laskavost? A proto nemám mrzutý den, nehledě na to, jaké je počasí, jaká je teplota venku, protože neustále chce být požehnáním pro někoho. Takže náš vliv, náš přínos. Zkuste si představit, jak by se v České a Slovenské republice žilo, kdyby všichni lidé, jako vy a já, se ráno probudili a řekli si, tak dneska já jsem nejen Mefibošet, kterému ten nebeský David prokázal neuvěřitelnou laskavost, že nás v tom světě našel, že se zabezpečil nás na celou věčnost. Říká, já jsem udělal všechno pro to, abys celou věčnost mohl jíst u mého stolu. Ale kdybychom si uvědomili, že jsme také tím Davidem a že náš vliv může být naším přínosem a můžeme tu laskavost udělat každý den a ozářit ten koutek svůj a život někoho jiného. Amen.
Děkuji sourozencům Klodovým za hudební přednes. Chci také poděkovat bratru Dudovi za to, že nás oslovili v tomto odpoledním čase. A my se dostáváme k závěru letošního setkání. Je čas na závěrečné slovo předsedkyni Československé ASI, sestry Evy Kudrnové. Takže ona bude mít závěrečné slovo, také poděkování, takže já jí předávám slovo. Dovolte, abych poděkovala vám všem především, kteří jste se zúčastnili 13. unijního setkání zde v Olomouci. Chtěla bych poděkovat těm, kteří pro vás připravili ten program, ale také vám, kteří jste přišli sdílet Ducha Svatého a přišli jste se podívat, přišli jste přinést prostředky pro to, aby projekty, které jsme odsouhlasili, mohly dále žít. Já bych nejdříve chtěla poděkovat těm, kteří sem na pódium nepřijdou, protože nám stále slouží. A sice je to technické zázemí, je to zvuk a je to obraz. Děkuji vám, že mohli s námi sledovat toto unijní setkání také lidé doma. A také, když jste přicházeli sem na to unijní setkání, tak jste se zastavili v registraci a tam jste potkali pana Dana Pajonga a Jakuba Slamku, kteří vám pomohli koupit si jídlo a kteří vám vystavili vizitku a udělali pro vás, jak věřím, všecko, co jste potřebovali. Takže těm bych chtěla poděkovat. Chtěla bych poděkovat také všem těm mladým lidem z Youth for Jesus, kteří pozbírali sbírku, kteří vám dali program, záložku a pokud jste ji nedostali, tak si ještě můžete znova vyzvednout u východu. A nyní bych chtěla říct, že ASI je taková, já říkám, virtuální organizace. Protože my se s Harrym ke vzdálenosti, kterou mezi sebou máme, vlastně nemůžeme úplně tak vždycky vidět. Toto je jediná možnost, kdy se můžeme vidět. A jak zde bylo již řečeno bratrem Pavlíkem, děkuje vedení a to bych právě teďka chtěla udělat. Chtěla bych poděkovat vedení, protože předseda není nikdo, pokud nemá vedle sebe spolupracovníky. A já musím říct, že takové výbory, takové správní rady jste nezažili. Takové krásné, klidné správní rady se nedá zažít jenom tak. A já bych chtěla poděkovat všem, budu ty členy správní rady volat sem a prosím, abyste se postavili tady za mě. Budu volat i ty, kteří tady už nejsou, abyste slyšeli ta jména lidí, kteří s námi spolupracují. Dalibor Cichý, hospodář, Ludovit Činčala, místopředseda pro Slovensko, Otakar Jiránek, místopředseda pro zahraniční vztahy, Radim Paser, člen správní rady, Michal Koloničný, člen správní rady, Tobiáš Fučela, člen správní rady, Vladimír Harastej, člen správní rady, Daniel Kapusta, člen správní rady, Tomáš Pícha, také člen, Mikoláš Pavlík, Karel Staněk, Vít Wurz jsou předsedové Unie a Moravskoslezského a Českého sdružení a Bohumil Kern, předseda Slovenského sdružení, jsou administrátoři, kteří nejsou volení, ale jsou také součástí správní rady. A pak bych prosila dozorčí radu Milan Bendl, Valentína Stiskalová a René Mec nás jistě sleduje ze Spojených států. Tak, vidím, že ještě někdo dochází. Já bych chtěla poprosit ten můj servis, ty hostesky, aby přišly a předali dárky.
Tak v taštičce mají takové různé zajímavosti a také tam mají kolafit, protože víte, že bratr Cichý je velmi štědrý člověk, který pomáhá, na koho se podívá, nás zásobuje zdravím, a takže vždycky se těšíme na to, že si ho vylepšíme. Potom především bych chtěla poděkovat našemu hlavnímu řečníkovi, a to je Danieli Dudovi a jeho manželce, že sem přijeli, a prosím, aby přišli také nahoru. Já mnohokrát děkuji za to, že jsi přišel a že jsi se s námi podělil o myšlenky, které už tě rok trápily, jak jsi nám řekl. Ne trápily, ale vlastně motivovaly pro to, aby si nám je tady sdělil. A děkuji taky tvé ženě, že tě natolik podporuje, že můžeš být tak skvělý služebník. Tak, prosím. Slovo je krásná věc, ale když se k tomu přidá píseň, a nebo když se k tomu přidá nádherná hudba, což jsme určitě prožili, tak je to ještě všecko umocněné. Tak bych chtěla poděkovat Aničce Budkijevič, která už tady není, protože se připravuje na večerní koncert, a Petru Hřibovi, který už zde také není a má povinnosti někde jinde. Nicméně jsme jim poděkovali předem, ale chtěla bych poprosit Ellen Klodovou, Daniel Kloda a Ludo Vladár, to jsou ti, kteří nám tady zpestřovali celý den. A potom za sbor Komorní Lhotka bych chtěla poprosit Barču Klodovou, aby přišla za ně jako organizační činitel, který všechno dal dohromady. Musím říct, že mě pomáhala úplně strašně moc. A musím říct, že si moc vážím vás z Komorní Lhotky, protože je to nádhera vidět tolik krásných lidí pohromadě, tolik rodin, tolik nadšení. A zpíváte vlastně z paměti, takže to by naše Martička věděla, to by to chtěla taky. Takže já vám moc děkuju, my je ještě uvidíme všechny na závěrečné písni, a to bych chtěla poděkovat těm, kteří dnes hráli a zpívali. Tak a myslím si, že co bylo velmi důležité, aby se to všechno pospojovalo dohromady, aby jsme zde měli někoho, kdo nás tím večerem, vypadá to pořád celý den jako večer, ale je to den, tím celým dnem provázel. A tak bych chtěla poděkovat Petrovi Zahradníkovi a Terezí Laňkové, že nám to všechno tak krásně zprostředkovali. A nakonec bych chtěla poděkovat také řešitelům, že se pustili do tak velké těžké práce, že i když to někdy není povzbudivé, tak přeci jenom vydrží a počkají na to ovoce někdy třeba i 10 let, ale oni počkají, a děkuji především dárcům, že můžeme uplatnit svůj vliv skrze prostředky a že jim můžeme aspoň trošičku pomoci v té těžké práci. A teď bych předala slovo zase Petru Zahradníkovi a on vás provede dál. Ještě tady máme jedno poděkování samozřejmě sestře Evě Kudrnové, protože ta nese vlastně největší díl zodpovědností, ať si říká, kdo chce, co chce, když se něco stane, vždycky to spadne na toho předsedu, takže i jí chceme za její práci, za její službu poděkovat a bratr Dalibor Cichý předá takovou krásnou kytici. Děkuji za všechnu tvoji práci, kterou
děláš pro IC, protože to není nic jednoduchého. A myslím si, že by Barzgdo neměl odvahu dělat předsedu IAC, protože ta práce je opravdu náročná, jak časově, tak po všech ostatních stránkách. Takže děkujeme za další volební období, které to s náma vydržela. Takže jsme opravdu v závěru. Mně nezbývá, než také poděkovat vám za to, že jste přišli. Vytvořili se tady taky příjemnou atmosféru. Děkuji vám za vaše přispění, za vaše dary. Děkuji také těm, kteří nás sledovali prostřednictvím internetu. Věřím, že i letos to bylo pro všechny z vás zajímavé, povzbuzující. A nás čeká závěrečná píseň, kterou nám zaspívá sbor, pěvecký sbor ze sboru Komorní Lhotka. Takže já prosím, aby začali nastupovat a pak se skloníme na závěrečné modlitbě se závěrečným požehnáním, na které nás povede bratr Daniel Duda, náš dnešní hlavní host. Chtěl bych, můžete nastupovat, já ještě mezi tím řeknu nějaká oznámení pro vás. Samozřejmě večeře, ta je domluvena od 16.30 do 17.30 a důležitá informace je, že bude po skončení následovat valná hromada ASI, takže ti z vás, kterých se to týká, až to tady všechno skončí, až dozní závěrečná píseň, modlitba, tak zhruba 10 minut po skončení se setkáte k valné hromadě v tom salonku, jak jsme měli včera semináře, takže nedokážu teď přesně odhadnout, v kterou minutu to bude, ale po skončení 10 minut bude vaše setkání. Takže to je i z mé strany pro dnešek vše. Těšíme se na závěrečnou píseň a modlitbu s požehnáním. Tam
bez hříchu, kde vše je svaté. Chci žít a vidět Pána svého, který mne zbavil všeho zlého. Chci být ve městě, kde Ježíš sám. Prosím, abyste povstali k závěrečnému požehnání. Nechť Bůh vás žehná tak, že se nespokojíte se snadnými odpovědi, polopravdy a povrchními vztahy, abyste žili život na hlubině. Ať Bůh vás žehná zlobou na nespravedlnost, útlak a ponižování lidí, abyste se angažovali za pokoj, spravedlnost, svobodu pro všechny. Nech Bůh vás žehná slzami, které budete ronit pro ty, kteří trpí bolestí, odmítáním, ústrkem a opovrhováním, abyste byli schopni je potěšit a obrátili jejich bolest k radosti. Ať Bůh vás požehná dostatečnou pošetilostí, abyste věřili, že můžete něco v tomto světě změnit a udělali něco, co ostatní tvrdí, že udělat nelze. Ve jménu Ježíše Krista, našeho Spasitele. Amen.